mě to byla radost poslechnout si naši spolu. Nejenom ten koncert, ale veškerý váš zpěv se mi moc líbí a moc si toho vážím. A dnešní koncert byl pro mě takovou meditací spíš, nebo bych řekl modlitbou, že jsem z druhé strany oltáře mohl trošku vstoupit do té vánoční atmosféry. Srdečně Pán Bůh zaplať vám za ten krásný zpěv. A vám, sestry a bratři, přeju, aby ta radost, kterou Pán Ježíš přinesl, byla v vašem životě stále živá, taková opravdová. Protože to že jsme tady, tak je právě to, že se Pán Ježíš stal jedním z nás. Emanuelem, Bohem tak blízko, tak ať vás neustále jeho přítomnost a radost doprovází také po celý rok. A společně se rozloučíme tou nejznámější koledou, která je takovým poselstvím každých vánočních svátků. Narodil se Kristus Pán, veselé se.